Na co čekáme, tipy? Ne, na to kaďa zmejší, kde mám boty. Na sapy. A furně v nér. Sapy? Hello. Jdeme? To je beach bar. Už dobrý, papuče. Makej. Dobre, nie? Makaj bystri. Díky, ako som slúbila, tak som urobila. Buď je pravý, ale... Zvednout to pletivo, ať na něj nevidět. Včera žádný papírek neukazoval, jak jsem ho zpátky.